Čahoj, mé jméno je Charlie Nekovský, tohle pořád GameSober a já vás vítám u dalšího pohledu na Far Cry. Doufám, že mám nastavenou hlasitost zvuku. Nemám, samozřejmě, že nemám. Takže jste mě blbě slyšeli, nevadí. Dobrý. Tak jo. Nacházíme se na levelové lodi a musíme vyzabíjet. Král nám nakope prdele, pokud toho chlapa nenajdem. No a už mě maj. No. Já nevím proč, ale tady v tomhle úseku hry, vždycky když tady vystřelím. To jsi ty! Dobře, umři. Vždycky když tady vylezu, vystřelím. Nebo jen vylezu, tak už o mě hnedka všichni vědějí. Což je to největší zlo. Ale, jelikož nejsem žádná prvníčka, nehraju to poprvý. Neboli točím to už po třetí. Hej! Tak vím, co se sluší a patří a vím, jak to tady celý projet, úplně na podku. Jenom se mě vypadlo, jak se mění granáty, fakt jako netuším. Ale to nevadí, snad na to někdy přijdem. Tak fajn, teď nevím, jestli jdu dobře. Já to pokaždý chodím úplně jinak, že jo. Co se to tu děje? Tak to kdybych věděl, brácho. A tady někde měla být taková vpust, kterou se můžeme proplížit. Co to bylo? Nevím, co to bylo. Je to taková ventilačka a tam se proplazíme dál, ale... To je furt, jsem jen trochu nesmůj. A, umři. Stáň a bojuj! Mund pustil poplach. Na, chcípni. Jo, tady byly jenom dva. Super. Tak, žádný poplach neexistuje. To jsme si vyříkali rychle. A máme P90 na 50 nábojů, což je super. Já jsem za tuhle zbraň strašně rád. Ona je přesná na hodně nábojů. A mají tady pomoc každý. V oblasti byl spatřen narušitel. Zvyšte proto prosím svou bdělost. Postavy a má na sobě červenou havajskou košili. Využití smrtících prostředků k jeho eliminaci je povoleno. Ať to bylo cokoliv, mně je to jedno. Tyhle, já se tady plížím, fakt potichonku, polehonku. A oni přesně vědí, kde jsem. To je neuvěřitelná umělá inteligence, jak prase. Fajn, dostaneme se až sem. Což je prakticky náš primární úkol. Abych sledoval tebe i nepřátele. Ale všechno to železo ruší signál. Musíš se teď spolehnout hlavně sám na sebe. Tým Beta, prosím, hlaste se na palubě 3. Tým Beta, hlaste se na palubě 3. Tady by měl být nahoře jeden. Tady. Tu on je mrtvej? Ne, tam je. Tam je Vesta. Jak to, že tam je Vesta? No. Haló? No nazdar. To nerozstřelím. Jak je tohle u všech ďáblů možný? Slyšel jsem poplach? To snad ne. Ha, neutečeš. Co se vleče, neuteče. Pamatuj si to, prácho. Ty, mi se dneska strašně plete jazyk. Nějaká stopa po válku? Ne. Leda, že by se chytře zamaskovala za žoldáka, co se mě pokusil zabít. To jsou žouky. Nevadí, já si chci vzít tu vestu, co je nahoře. Jo, dá se tam úplně na pohodku jít, takže si tam ještě rychle doběhneme a jinak tam už byl východ ven. Takže to budeme mít spuknutý raz dva. Tým Delta, prosím, hlaste se na vzletové palubě. I tudy se sem přišlo, nebo dalo jí. Ono je hodně cest, jak se prostě dostat k primárnímu cíli, což je dobrý, to se mi na té hře strašně líbí, ale ta umělá inteligence je fakt hrozná. Takže prostě kropit. To je fajn, jen co vylezeme ven, tak už tady budou všude nepřátelé. Jako třeba tamhle. Já myslel, že jsem je rozstřílel oba. Nevadí. Horší bude. No, já ho nevidím ještě.
ale tamhle stojí u těžkýho kulase. To se musíme zbavit za každou cenu. Tak fajn. Tak fajn, doufám, že už jsem slyšet normálně, protože ono je to prostě naprd ta hra, prostě jednou chvilku je strašně potichu a pak zase řve. Týpně umřeš, dechni. A tebe taky skropím, nazdar! Tak jo, těžký kulas už máme. Jasně, jo, to je přesně ono. Je to fakt všude. Jo, už chcípni, kámo. To je fajn, takže ono nevyplatí se tady nějak promenádovat, protože to úplně všude. Nevím, dostal headshot, brácho. Další. Hlavně tady na těchto těch dvou ochozech bývají většinou, nejčastěji teda. Takže až polezem, tak si musím nějak hlídat záda. Co jsem to šel předtím, poprvý, to prostě jsem tady měl fakt strašně málo HPček. Buňk. Tak super. A tamhle je náš cíl. Ty vole, kdyby se mi to podařilo snipnout tady odsaď. To asi nedám, prostě trpět ty řetězy. Ohohoho, tak už to tam máme připravený a potom, ty vole, já jsem fakt dobrý. Tak to jsem nečekal, bro, tak to je hodně dobrý. Nevadí, ale chci se dostat nahoru, protože tam přiletí paní helikoptéra. A paní helikoptéra, s tou se není radno zahrávat, protože je to pěkná svině. Něco jako ředitelka nebo třídní učitelka, něco na ten způsob. Nic. Zajímavý, jako bych něco slyšel. Myslím, že hledá tu holku. Ale nenajde ji, bereme ji do bunkru. Král, konec. Myslím, že se budeme muset postarat sami o sebe. Čau. Tohle byl jedinej. A máme video. Žádná stopa pomal, ale našel jsem její foťák. Je tu taky nějaký záznam o Šaškovi jménem Krieger. Tohle souostroví je pro můj výzkum ideální. Ostrovy jsou izolovány od mezinárodních lodních cest. Mohu dělat svou práci, aniž by mě okolní svět rušil. Bude to chtít čas, ale budoucnost lidského druhu závisí na úspěchu mého výzkumu. Věřím, že dneska. Doyle, berou Val do nějakého bunkru, kde to je? Vím, kde to je, ale je to dobře hlídané. Seber člun, musíme se sejít. Už jedu. Už jedu. Fajn, vezmeme si vestu, no nic jiného nepotřebujeme. Slyšíš něco? Já nic neslyšel. Tak pojďte, chlapi. Kde tak kolik má životu? Končíš! Kdo má vestu? A boha. Jo, no už slyším helikoptéru, už tam je, už tam hučí. Potvora. Co to je za zvuk? Tady je to celkem těžký, když nevíte, co máte dělat. Já právě teď. Ty vole. Já se prostě netrefím. Jaj boha. Tak to teda ne, tak to teda nepůjde. Musíme se na to nějak připravit. Ono je strašně důležitý to načasování. Hned ho se střelit, jen si vyleze ta nahoru. Bohužel jak jste na tom debilním žebříku, tak nejde ho střílet a pak se tam takhle zaseknout. No, to je přesně ono. No, hurá, to už jsem sundal. Tamhle bude jeden za krabicej. Čau. A zbytek na mě poběží tudy. Dal by se tomu vyhnout úplně jednoduše. Tím, jak jsem právě sestřelil ten člun, tak by stačilo jít zpátky a skočit tady dolů a už bychom to měli hotový. Ale to by nebyla hra, kdybychom se neprošli tak, jak vývojáři zamýšleli. Že? Takže... Tak... Ty já milu hovna. Prtila, já si to pletu. Ta P90 na dálku vůbec není přesná. On furt žije. Tamhle je vesta.
Tak, krásný headshot. Oni tady jsou dva. Ty vole! Poslední náboj, nevadí. Ty tam nedojdeš. To mě strašně baví tohle to vždycky. Zpátky, zpátky sakra! Ještě tam nedojde ten člověk. Nemá smysl. Takže. No. Já tam nedojdu taky, co? To si děláte srandu! Tak to teda ne. Ty jo, hlavně, že dělám blbosti, ty jo, nechám to takhle odkrvnout. Tak jo, musíme znovu sundat Helenu. Heleno! Tak to bylo tentokrát, to bylo rychlejší. To má těžký kulas, ne? Nebo se mi to zdal? Kuk! Tebe do ruky. Já teď tě střílím na hlavu. Nekoukej na mě. Já nevím proč, ale občas mi to přijde strašně buknutý. Že občas tam takhle stojí a nestříle, jako moc mě to mrzí, ale tím mě to strašně ulehčil. Nevadí. Máme všeho zase požehnaně. Nazdar, nazdar, teď to mi náboje, to je ono. Tak jsem se ukázal, super. Teď bude zase ten Černok, ne? Fajn, fajn, fajn. Počkat, počkat, počkat. Ten člun už na mě čeká dole. Super, jo, nepoužívám granáty, no. To je prostě moje klasika. Vždycky na to zapomenu, já radši pistolop, takže... Hop! Here we are. No, já vím, že se nedá nikde zastavit a zeptat se na cestu, ale tomu už se říká život. Tak jo, máme tenhle ten kousíček za sebou, tuhle letadlovou loď. Jsem se dostal, minule jsem to tady ukončil, protože už jsem nahrával asi 20 minut, ale teď bych to typoval na nějakých 10, protože jsme to prošli celkem rychle. A chcípnul jsem snad jenom jednou? Jo, asi jenom jednou. Takže si dáme ještě malinkatý kousek, nechci to fakt nějak natahovat, aby vás to bavilo, aby to bylo furt nějaký energický, ne energetický, to jsou jenom závody. A nebo RBE, ale těm moc nefandím. Tak jo, super, už se vám to načítám o maličku, tak což je bomba. A měli bychom být teďka na nějakém souostroví. Máme tam před na tajněčku, samozřejmě. No a ten motorový člun dělá asi takový bordel, že to vyhlásil na celém ostrově poplach, protože jen jsem se přiblížil, už o mě samozřejmě všichni věděli. Musíš ho vyřadit zničením satelitního talíře. To způsobí dostatečný zmatek, abys mohl zmizet. Poval, se podíváme později. Tak jo, už se nacházíme v toho ostroví. Musíme zničit tamhle ten satelit. Vypadá to, že je to kousek. Možný to je. Uvidíme, jestli budeme mít auto. Co to bylo? Ty vole, proč se mi vždycky první rána sekne, ty vole? Ach jo, ta hra prostě, ta mě nemá asi ráda, očividně. Dejte granáta. Ale ne, ne. Tak, hele. Kámo. Já se zase bojím, že jsem... Samozřejmě, samozřejmě. Takže já si tady můžu mluvit prostě sám do větru, tak. To je ono. Ne, to nebudu měnit. Vysoká... No tak já nevím, co s tím je, proč se mi to furt vrací. Do starých... kolejí. Kámo.
Tak ale jste normální, chlapi. Ty umři. Ty tady přestaň běhat, jak nějaká fretka. Hovado. To mi říkej, že ten řetěz nejde ustřelit. Ahoj, žraulučku, ahoj. Kde? Ty vole, kam mizí furt. Žralok hloupá. Fajn, ryba. Já myslím, že to je nějaká zbraň. Nevadí. Umři. Ty vole, co jsem to dostal? Ty máš sniperku. Ty taky sniperku? Nebo co to má? Vidím tě! To jsi byl určitě ty, ty hajzle! Že jo? Co se dělá? To se sakra dělá! Myslím si, že ne. No nevadí, OK. Takže... už se nebezpečně přibližujem, to za chvilku tam budem. Ne, kecám, je to sakra daleko. Co jsem si to zase vymyslel? A máme vlastně dalekohled. Tamhle jeden. Ptáček! Ty vole, těch tam je. Herkot, chlapi! To teda je tohle. No nevadí, tak jo, jdeme tam. Snad mě neprozraděj. Já nevím, jak je zabíjet prostě potichu, to nejde. A uloženo, tak dobrý. Dobře poslouchej. Ano? Na kopci bys měl vidět starou pevnost druhé světové. Co nejdřív tam nahoru vylez a zlikviduj komunikační zařízení. OK. To mi řekněte, odkud po mě střílel. Tady jela okolo loď. Už to vidím. Jeden mrtvej. To já střílem do trávy. Druhý mrtvej, nazdar. Vy to, ty mě srát nebudeš. Tak kde seš? Kuk! Ochu, kolik já mám toho nahranýho, Whitmanovi, to byste zdivili. To, že se mi schováš za nějakou palmu, nehraje vůbec žádnou roli. Já musím mít tuhle zbraň, ty vole, to je nejvíc přesná. Ten je mrtvej už. Fajn, já vás budu kropit tady odsaď. Je to jedno, mě to je úplně jedno. Já vás vykropím všechny. Svěcenou vodou. Svině. Dle rozkazu. You are dead. Ty jsi tamhle. No, byl jsi tamhle. Tamhle už je poslední maní. Ty jsi mě trefil? Jo, ty máš teda mušku. Muškenzí. Nevadí, všichni už se dávno KO. Tak, to mi hraje výborně do karet. Kde se to nacházíme? Zrovna někde pod tou pevností a pod satelitem. O, děkuju. Ostřelovací pučku. Ty. Tak. No a budeme snipovat. Jú. Kuk. No jo. Ostřelovačky, to je moje. Co já jsem se nahrál, ty Sniper Elite, ty a všem tam ustřelova koule, ty to byl největší sranda. The fuck? Kdo tady bouchnu do gongu? Jo, asi tudy. Dám ti radu, Čeku. Ano? V označených cestách budeš čelit mnohem tvrdšímu odporu. Máš mnohem větší šanci, když se budeš schovávat v džungli. Tady je někdo chytrej. Tady je někdo fakt chytrej. Jsem měl jít normálně po cestě, tyjo, když... Seženu nějaké zálohy! Sejdo!
debile, že jim to teda dalo. Ten granát, tyjo. To není nějaká Call of Duty, tyjo, že tam vyletí všechno do vzduchu. Nevím, co se tady stalo. Ještě tady musí být někdo, ne? A 10-20 Petr! Josefe, tebe jsem tam taky viděl. Kde se skrývá Mařen? Mařené? Neschovávej se mi s tou puškou. Hade! Ty jeden hade! Schovávat se mi teda nebudeš. A snažil se mě zapikat a ono nic. Tak, a jsi zapikanej ty. Ty vole, dozad ještě jo. Hergot, Hergot, zmizel, tak, správně. Tak, takhle jsi dostal ty. Je tu ještě někdo? Pane bože. Fakt pěkně naprd s nima hrát na schovku. Hlavně nenápadně. No, očividně jo. A děkuju za optání. Tak. O, tak ten byl nádherný. Nádherný headshot. No už budeme skoro nahoře. Tak jo, tady se nám to uložilo. Myslím si, že tady bych to mohl ukončit. Byla to celkem sranda, já jsem si to strašně moc užil, doufám, že vy taky. Pokud ano, dávejte lajky, komentáře od videa, navštěvujte můj facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa. Určitě se koukněte i na můj Ask, kde můžete dávat vaše zvídavé otázky. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. To je z mé strany vše a zase někdy. Čeee!